Ahoj, týden je pryč a tu jsem se svým přehledem. Objevily se informace o kampani, bohužel VG, zase z ničeho, co se dalo. Sice ano, je tam Chief Tain, ale za těch podmínek se tam moc hráčů nedostane. O kampani jsem se rozhodl udělat samostatné video, kde řeknu svůj názor a zkusím najít i názory streamerů. Do hry byly přidány nové americké hviny, je docela vtip, že nebyly na žádném testování a šly rovnou do oficiální hry. Paráda, nejsou tak OP, jak se zdálo, ale ty stroje, hlavně ta desítka, vypadají strašně. A nevím, jestli ty stroje v téhle podobě měly být ve hře. Co si o tom myslíte vy? Napište do komentářů. Objevil se nám nový maraton o druhou premiovou devítku. Ten maraton je pěkně těžký a podle všeho byste za den měli získat kolem 20 000 základních zkušeností. Za den, což je tak 40 průměrných her. A vyplatí se ten stroj? Za mě rozhodně ne. Ten stroj nemá rychlost, žádný skvělý pancíř a vůbec nemá žádné DPMko. Jako co se může brát jako asi pozitivní, tak to jsou nehorázně obrovská HP. HPčka větší než některá desítka a další, alespoň trochu pozitivní věc, je, že vaše průměrná rána je kolem 500. Bohužel to dílo nabíjí strašných 20 sekund. Probíhá akce, kde můžete vyměnit své staré prémiové vozítko za nové. Ale není to úplně výměna. Vy sice dáte svůj stroj na výměnu, ale z toho nového stroje se odečte určitá cena goldu a zbytek musíte doplatit. Jak nám VG ukazuje, když chcete koupit lové a v garáži máte Dickermaxe, s kterým nehrajete, tak ho dáte na výměnu a z lové se odečte 2800 goldů. A pokud na účtu máte zbylých 9800 goldů, lové je váš. A co nás čeká další týden? Podle měsíčního přehledu by nás mělo čekat 4. února akce Oslava zimních sportů. Nevím, co to bude, ale jako hlavní odměna jsou jedinečné prvky na úpravu z ledu. Takže to budou nějaké mise. A 5. února bude na vrcholku stromu Centurion Action X, což není nikterak špatná desítka, ale není ani úžasná. Ukážu vám 3D model pancíře a některé parametry, pokud máte vyexpeny zábavné stroje jako je Kran, VZ55, 277 CSO nebo STB, tak se určitě můžete vyexpit. A hra na Epiku? Vůbec neznám, ani jsem nikdy o ní neslyšel, ale dám vám nějaký gameplay do popisku videa. A to je pro dnešek vše. Děkuji vám za sledování a pokud se vám video líbilo, budu rád za like či sdílení přátelům. Děkuji a zatím ahoj.